Pane viceguvernére, jak František Josef I. ovlivnil naše měnovou historii? No tak František Josef I. ovlivnil české země velmi významně, ale v oblasti měny, na kterou se ptáte, do té míry, že jednu věc považujeme z té doby za běžnou součást našeho každodenního života. My si totiž neuvědomujeme, že císař František Josef I. ve velké měnové reformě v roce 1892 zavedl měnu s názvem Koruna, Eh, tehdy nahradil eh, tu do té doby platnou zlatkovou měnu systém zlatek a krejcarů. Eh, to zlatce se tehdy říkalo eh, buď Gulden nebo florín. Je, je to fascinující, protože zlatka byla v zásadě stříbrná měna, krytá stříbrem. No a právě v tom roce 1892 eh, císař František Josef I. prosadil velkou peněžní reformu, kdy se ty staré zlatky nahrazovaly novými korunami. A to v poměru jedna zlatka za dvě koruny. Takže od té doby dokonce e, trvá to běžné pojmenování deseti koruny pětka. Co je unikátního vůbec na tom, že platíme korunu? No, fascinující z hlediska měnových dějin je, že když se podíváte na celou rakouskou herskou monarchii v roce 1892, tak zjistíte, že od toho roku dodnes je jediná část té monarchie, která udržela ten monarchistický název měny a nikdy ho nezměnila, jsou dnešní české země, to znamená dnešní Česká republika. Všechny ostatní části té monarchie název měny měnily, dokonce opakovaně, a my jsme jediní, kteří nikdy nezměnili a jsme poslední, kteří od toho roku 1892, to znamená celých 124 let, drží ten původní monarchistický název měny až do dnes. Kromě koruny, ale tehdy padaly mnohem jiné návrhy na pojmenování české měny. To bylo vlastně až v roce 1918, když vzniklo Československo, které samozřejmě se snažilo odhodit celou tu monarchistickou tradici, rakouskou tradici. Tak republikáni přicházeli s novými názvy měny, objevovaly se návrhy typu Sokol nebo Lípa nebo Slovan, které asi očích tehdejších republikánů lépe symbolizovali nově vznikající Československou republiku. Nicméně ty názvy se neprosadily. Tím, kdo tu debatu v zásadě hned v zárodku zastavil a utnul, byl první ministr financí Československa Alois Rašín, který řekl, důležité je, jak ta měna bude kvalitní, ne jak se bude jmenovat. A proto koruna zůstala, a když se podíváte na pohnuté osudy našich zemí ve 20. století, tak vás možná překvapí při tom zpětném pohledu, že přes všechny dějné zvraty, přes všechny totality, které jsme zažili ve 20. století, to jediné, co se v zásadě nikdy neměnilo, byl ten původní monarchistický název té měny, který máme právě od Františka Josefa. A to koruna totiž znamená tahle koruna. Taky do dneška, když se podíváte po Evropě, tak vidíte, že jediné země, které skutečně používají tento název měny, jsou v zásadě monarchie Dánsko, Švédsko nebo Norsko. Takže to jsou takové hezké paradoxy našich měnových dějin, ale myslím si, že při příležitosti z tého výročí umrtí Františka Josefa I. je dobré si tyhle zajímavosti z našich měnových dějin připomenout. Děkujeme za rozhovor.